Ahojky, dneska si povíme, proč je v našem těle železo, kolik ho vlastně potřebujeme, jak ho dostáváme a mají ho vegetariáni a vegani opravdu málo? Doporučená denní dávka železa se liší podle pohlaví, věku i aktuálního zdravotního stavu. U mužů je tato dávka 10 mg denně a u žen 15 mg denně. Jak jsme si již řekli, mužům stačí méně železa než ženám, a to kvůli menstruačního cyklu, který sebou nese krvácení a s ním i ztrátu železa. Železo ale také hraje velmi významnou roli v období těhotenství a kojení, jelikož velké množství tohoto prvku čerpá dítě od matky pro své potřeby. Doporučená denní dávka u těhotných a kojících žen může být až 2x vyšší než běžná dávka. Obecně se tedy říká 20 mg železa denně u kojících žen a 30 mg železa denně u těhotných žen. Pokud se anémie objeví u mužů, je důležité nejdříve pátrat po příčině. Rizikové soustavy po úrazech jako chronické krvácení ze zažívacího traktu, způsobené například hemeroidy, nebo různé nádorové onemocnění. Dalším rizikem nedostatku železa může být třeba pravidelné dárcovství krve nebo různé stravovací návyky a speciální diety, jako vegetariánství a veganství. Vyšší příjem železa se týká také dětí v období růstu, jelikož představuje základní součást některých proteinů, díky nimž je naše DNA schopno se reprodukovat a opravovat. Aktuální statistiky říkají, že více než 1,5 miliardy lidí na světě trpí chudokrevností, a tedy nedostatečným příjmem potravin bohatých na železo. Nedostatek může způsobovat například únavu, bolest hlavy nebo i zimou mřivost. Naopak nadbytek může způsobovat až poškození tkání neboli hematochromatózu. V extrémních případech může dojít až k otravě. Pro dospělého člověka je příjem železa 40 mg na kilo toxikologicky závažný a příjem 60 mg na kilo smrtelný. A jak tedy železo dostáváme? Zdrojem železa pro lidský organismus je strava. Rozlišujeme ho na 2 druhy, a to na hemové a nehemové železo. Začneme tím hemovým, které je typické svou vyšší biodostupností a je tedy lépe vstřebatelné. Hemové železo najdeme v živočišných produktech, a to například v červeném mase, hovězím nebo jehněčím, dále kuřecí nebo hovězí játra, drůbež, ryby, a to hlavně sardinky a makrely, anebo ho najdeme v mořských plodech, jako jsou mušle a krevety. A naproti tomu máme ty nehemové, které se nacházejí v rostlinných výrobcích, v ovoci, a to hlavně v sušených plodech, meruňkách a rozinkách, a v čerstvém ovoci, a to například v avokádu nebo ostružinách. Ale není to zdaleka tolik jako v těch sušených plodech. Ze zeleniny je nejbohatší na železo špenát nebo i jiné druhy listové zeleniny. A dále brokolice, hrášek a fazole. A nakonec se železo nachází i v ořeších, semínkách a obilných výrobcích. Ačkoliv by to hodně lidí na první pohled neřeklo, železo tvoří vitální část našeho těla a jeho fungování. Podílí se na tvorbě hemoglobinu. Ten je z celých 65% tvořen železem a přenáší kyslík z plic do všech tkání těla. Je přítomen v myoglobinu, což je svalové barvivo.
Podporuje metabolismus, což je také nezbytné pro růst a vývoj buněk. Díky železu se tvoří červené krvinky. Zlepšuje imunitu a pomáhá při hojení ran. Železo je důležité i při funkci enzymů, jako energetický metabolismus, syntezus DNA, metabolismus vitamínů skupiny B, nebo ochrana proti mikrobům. Nedostatek železa je celosvětově nejčastějším nutričním nedostatkem. Bývá bohužel typickým zvláště pro bezmasou, tudíž veganskou a vegetariánskou stravu. Proto by právě tito lidé měli jíst o 1,8krát více železa než zbytek populace. Na trhu se dokonce objevily produkty pro jednoduché zvýšení železa, jako například ve formě skutečné železné rybky, která se přidává při vaření. Jejich účinnost ovšem není zjištěna, proto radši přijímejte železo klasickou cestou.